No ahoj lidi, jsem na, až budu natáčet hru, já jsem se zeptal, asi 61. díl, no a vyšel nový update. A přemýšlím, jaký update, jaký uvidíte, než se odemkne. A koukal jsem, že jsou nové budovy, nový postavy můžu mít, jako vždy. A ten psí, ten útulek, no co to je? Že už skončila. No a tohle, to jak vidíte, to už je starý. Oh boy. Oh, work. I thought this was a game. No, to už je starý. Co mohlo mít tohle to všechno. Nestihl jsem to všechno odemknout a tyhle ty věci, co vidíte. Normálně to jsem chtěl dát sem. Jak vidíte, třeba volně prázdné místa, tam jsem chtěl nikam dát, ale... No, můžu to dávat nikam. To chtěl podal ty silnice, dávat věci. No, jsem chtěl dávat sem, jak vidíte. Takový ty... Budovy. Nějaký arena to... Třeba později oplotím. Ano, to vždycky. Vidím, udělám čas na natáčení, ale nech vidíte, že to ten čas jako na. Na hraní. Jako stavení, třeba postavil, třeba to všechno vidíte, jak třeba postavíme ve videu, ale potom už není, protože uteče jeden týden a potom další týden. A oni to mají omezený, třeba maximálně na měsíc, a oni přidávají další updaty. A no, ta hra byla taková, že měsíc hráli nějaký update a měsíc potom nic, protože ten celý měsíc třeba trval ten update, takový mini update. V tom druhém měsíci třeba trval 2 týdny, ten velký update třeba měsíc, ale byl mini update, že jste tam měli, mohli jste, ale pokaždé nebylo, že nebyl takový velký ten a velký update. Ne velký update, ale malý update vždycky nebyl po každý ten druhý měsíc, že vždycky byl prázdný, že to jako mohl ten další měsíc všechno to vylepšovat, stavět. Co normálně v tom světě můžete mít. Jo, to jsou ty studia filmový. To můžu vyfotit. A to dám na jako úvodní fotku. Ne, úvodní jako video. A tady vidíte, odemknete. Ne, můžete mít různé budovy. Chodník slávy. Tyhle ty do těch jako filmový studio. A jsem chtěl, tady bylo filmový studio a myslím, že tady mám nějaký filmový studio postavený. A když tady mám filmový studio, že tady jde všechno. A musel to filmový studio rozšířit. Rozšířovat. A to koupím.
A tady mám plot. A později musím vymyslet, co dál všechno. Protože, jak vidíte, tu dálnici tam úplně nahoře, jak jsou ty hory. No, že tam chtěl udělat, protože budou různé budovy. A já mu budu muset tam stavět. Ale já tam to místa nemám do... Nemám hodně, že to... Tam jsou samý stromy a tam musím všechno to nějak udělat. Tak tam postavím, že potřebuji mít tady nový pozemky. Je nějaký update, že to jsou filmové studia. Ať to nebude vejít, třeba to... To filmové studio přesunu někam jinam. A udělám další takovou parcelu pozemkovou. Jakože rozšířím. Tady vidíte, to je tam na chvíli, to tak nemůžu naházet. Protože jak uteče jeden týden, potom další týden, za dvou týdnů už budou 4 týdny a už ty konec, protože hraju na svým. Mám druhý jako účet a vlastní. Tyhle ty hry a tam mám svoje tým. Moje město a tam a už tam od toho místa nemám, protože to hraju jako rád a hodně dlouho, několik let. A nechtějí do toho dávat nějaký nový pozemky, mohou koupit a rozšiřovat město. No. Za těch 55 donatů můžu stavit tohleto. To asi už přikáží posunout. Vidíte, to za 55 donatů. Můžu kliknu a hop. A myslím, že tady filmový studia nebudu, že musím koupit nějak, ne, už mám koupený pozemky, ale musím nějak to posunout, musím nějak dělat takový volný pozemky, mohu tam dávat. Přemýšlím, kam to můžu dát, udělat volné místo na ty filmové studia. Já přemýšlím,
Tak teďka jsem vymyslel, že tady udělám takový pozemek. Ne pozemek, ale který že tady bude to nádraží, tady je označený, že tady bude jezdit takový ten vlak. A nevím, kam ty filmy studia mám dát. Že musím to nějak tady posunout a uvidím naživo. Třeba tady ty studia někde budou. Tady posunu. No a tady nebude nic jiného. Tady budu až mít ten pozemky další. Tady nebude nic jiného. Tohle to koupím. A filmový studia musí být někde jinde. Ne. Méně tak vám posunu. Vidíte, že to musím všechno dát sem a tady bude asi parcel těch filmových studií. To musím všechno posunout, protože místo. Asi ještě dálnice tady nebyla předtím. Žádná.
No. Proti sem. No, to musím všechno tady naklikat, to jak dlouho trvá. Tak tam bude dálnice a vedle toho bude budou filmový studia. Protože jiný místo ne kam dát. Tak a označím tady. Budou stát ty filmové studia na místě. No, doklikám nějaký, co na začátku toho, tady můžu dostat světlo. Budu hrát takhle dlouho do těch 50, ne 50, do 1 hodiny. No, že to příště, třeba to všechno odemknu až příště. Hmm.
mimo tu kameru. Better than my normal job. Oh, this is better than complaining. Parts from Ryan. Go! By Karumba! Hey, everybody. Oh, this is better than complaining. Here goes nothing. Z kontrol se nás nahrává, jo, nahrává se to. No. To já můžu, to je jedno studio. I don't really consider myself much of a follower. Heads up, kaboom! Dá posunu, protože tady bude plot. Blocený to bude. Takže později. Ale že musím odemknout. Tu odměnu, co můžu dostat. Že musím splnit questy, ale já to klikám, protože jinak to muselo být video sestříhaný. No, to je světlo nějaký filmový. Vidíte, že to sem nepatří. No, to později udělám za kameru. A jak vidíte, že můžu označit, že tady chci taky mít filmový studio. Označit tady budovy nějaký, co ještě odemknou. Se odemkne. Že nevím, co příští týden tady bude za nový ty budovy questy. Cowabunga!
No, za chvíli budu končit zase za těch 5 minut. Jsem chtěl ještě tady něco splnit nebo odemknu. Třeba tady. Ještě můžu něco postavit, třeba tady karavan. Musím hodit. Nějaká socha. To asi dám do toho Krusty Landu. Jdu se vrátit tam nahoru. Koupím taklána a můžu obsadit. Označím, že tady bude, že tady nebudou stromy. Že tady bude u baráky budovy jako filmový studia. Až to dělám, můžu ještě tohleto odemknout. Teďka za chvíli jsem odemkne další budova. Tohle je tu nějaká rozstavěná stavba. No, to doklikám, dokončím, příště natočím a to uvidíte nějakou změnu, že to bude oplocený, nějak přerovnaný. A vidíte,
že můžu mít tyhle ty budovy mít odemknutý, nebo tohleto ještě můžu mít odemknutý různý studia. A to je všechno. Budu končit, natočím další díl. Teda bude vycházet další díl z Minecraftu a ahoj.